Milí přátelé, bratislavskou skupinu Provizorium nemusím jistě dlouze představovat. Předávám tedy slovo uměleckému vedoucímu Dežo Ursinimu. Dobrý večer, ďakujem za slovo. A dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil v mene skupiny Provizorium. Prvá vec sa volá Marian Rose. Little grey church on ale grassy, near by and tidy, three graves and those three old trees, oh yes, trees. I've kept that picture for so many years, too many years. Marian Rose, we're out.
out of life. Mary and Rose. Ďakujem. Veľmi pekne.